Jak poznám, že jsou dva trojúhelníky podobné? Zase si musíme pomoct koeficientem podobnosti. Budeme vlastně porovnávat jednotlivé úsečky, z kterých jsou ty trojúhelníky složený. Takže nejdřív spočítám koeficient podobnosti u AB a A s čárkou B s čárkou. Vezmu tu velikost té druhé úsečky, to znamená A s čárkou B s čárkou, vydělím ji velikosti úsečky AB, v našem případě 7,2 lomeno 6. Aby se vám to lépe krátilo, můžete klidně vynásobit 10 čitatele i jmenovatele v tom zlomku a zbavíme se desetinní čárky a teď krátíme šestkou, dole desítka, nahoře dvanáctka, to mi jde zkrátit ještě dvěma, takže mi vyjde 6/5. Tady mám první koeficient. Úplně stejně porovnám ty další velikosti. Takže B s čárkou C s čárkou lomeno BC, což je v našem případě 4,8 lomeno 4, což je 48. 40 zkrátíme 4, vyjde nám 12 desetin, což je 6 pětin, vyšlo nám stejné číslo. A ještě uděláme tu třetí stranu AC, takže porovnávám A s čárkou C s čárkou s AC, což bude 6/5 a už nám tam rovnou vyšlo 6/5. Protože nám vyšly všechny tyhle tři čísla stejně velký, tak můžu klidně napsat, že trojúhelník A s čárkou, B s čárkou, C s čárkou je podobný trojúhelníku ABC a to v podobnosti s koeficientem 6/5. Ale dá se to napsat i obráceně. Můžeme porovnávat tenhle, jestli je podobný tady s tím, takže bychom otočili tady ty čísla v tom dělení a tím pádem bych mohla i napsat, že trojúhelník ABC je podobný s trojúhelníkem A s čárkou, B s čárkou, C s čárkou v podobnosti s koeficientem a teď ten koeficient nám vyjde přesně obráceně, převrácený zlomek k tomu původnímu.